Dobrý den, vážení a milí přátelé, to mě mrzí, protože my jsme měli obsazené pelíšky. Všechny čtyři pelíšky byly obsazené, všechny čtyři kukáníka, tam byl Matyášek, tady máme krásného mandarínka sedíčkového bohunku, která má ledviny nemocné, ale stále chodí papkat, máme z ní radost, že chodí papkat, ovšem zlomový bod může přijít kdykoliv a my to víme. A máme tady krásného Štěpánka, srdíčkového náramného chlapáčka, úžasného. Ten vás také velmi zdraví a kočičky prodělávali, vlastně nedávno prodělávali situaci, kdy byli přestěhováni do výběhu jedničky, protože se rekonstruoval tu ten pokojíček a bylo to velký a náročný, ale už to máme za sebou, takže kočičky se vrátily zpátky. No a průběžně do tohohle pokojíčku budou chodit a budou začlaňování kamarádi, které budeme v průběhu času přijímat. Je to celý velký, útulkové dějiny postupují dále. No a my vás všechny zdravíme a chtěli jsme vám ukázat, jak to tady je a jak tady máme parádničky. Takže mějte se, nashledanou, ozveme se zase.